250 bustů. Ty, cože? Tak jo, tak to stavěji dřív, já bych si to zkušila. Láska, nemáš ty takhle. Jo, tak si to ty nazvaný pustí, jo? Zase to bude dobrota. Tady máme cigaretového človíčka. Co je ona vtipný, on je chápu. Mám dovolený. Od bráchy. Já jsi říkal, to tady vtipný kdo? Já půjdu nás dál, já jsem chtěl jenom ukázat. Kuřák, jsme radlavy. Jako mě to nevadí, jo, ale... Jo, moc kouří, co kouří ven vám. To je dobrota. To bude ňamka, ham. Tak kdo tady ještě kouří, přiznajte se. No, mají tady odlížní to tady nikde. Já jsem jako nekouřák. Momentálně já tady. Na dobravce. To bude ňamka. Mě ty bušky urostily. Ano, tu máte proti skautskému řezáku. Hej, kdo chce tak pustit, tak si vemte, jo? To tady nařezaný. Paní. Ovali to. Tak vám musím na chvíli. Tady jdeš. Teda vůbec... Já si myslím, že za chvilku hory do šáši a už to zase nejde. Já to tam zase nejde. Dobr, to fouknu. No, takže jo. Nech fouknu. To, prostě až přijedeme, tak si večer ty busky uděláme ve vodě. To není špatné nápad, ale. Není no. Hrdku, ale nestrkej to do ohně, to musí být nad ohněm, ne ohně. No, to bude dobrý, já nevím, co máte pořád. To opíká tím teplem, ale ne, to je ohněm. Vezmu to jenom kusnou. Ale doufám, že to nebude na to, hele. Dostrká busky do plamene, ne, tak to dělá blbě. Ale doufám, že to nebude na internetu ty videa, chtěl přiznám ty busty. Nebude. Oni tam holky někdy zůstali na tom, na ty zastavce. No. Ježišmarja. Počkej, nehýbej se, to musím zakulentovat. Počkej, no, dobře.